Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u nového videa. Dneska je 11. září a přesně v tuhletu dobu před 21 lety se staly jedny z nejhorších teroristických útoků na světě. Všichni, kteří jsme tuhletu událost zažili, si určitě pamatujeme, kde jsme v ten moment byli a co jsme dělali, když jsme se o tomhletom teroristickém útoku dozvěděli. My se v tomhletom videjku podíváme na veřejně dostupné zajímavosti a fakta. Já tady nebudu teďka řešit žádný konspirační teorie. Ať to bylo, jak to bylo, nejde zapřít, že to byla jedna z největších tragédií, kde zemřelo mnoho lidí. OK, jdeme se podívat na zajímavosti o 11. září 2001. Nejen pro Ameriku, ale pro celý svět se tohleto datum stalo symbolický a zároveň jedno z nejsmutnějších v historii. 11. září 2001 totiž proběhl útok na světový obchodní centrum v New Yorku. Ten samý den taky ale proběhl teroristický útok na budovu v Pentagonu a nehoda letadla poblíž Shanksville. Kvůli tomuhletomu teroristickému útoku tak byly uneseny 4 civilní letadla. 2 z těch 4 letadel zamířili do New Yorku. 8.45 v rychlosti 750 km za hodinu narazilo jedno z letadel do severní věže a v 9.03 v rychlosti 950 km za hodinu narazilo druhé letadlo do jižní věže. Zhruba po hodině se obě věže Světového obchodního centra zřítily. Kolem těchto těch budov tak bylo ještě několik dalších, kteří se kvůli pádu Světového obchodního centra zřítili taky. Například hotel Marriott nebo budova číslo 7. Záběry z téhle tragédie jste určitě všichni viděli. Bylo to z toho důvodu, že zrovna v ten moment, kdy letadla narazily do těchto věží, tak to přenášela živě televize. Oblast po dvou věžích, kam se právě zřítili, byla pojmenována Ground Zero. Na jejím místě potom byl vybudovaný velký památník, muzeum a zároveň nejvyšší budova ve Spojených státech amerických One World Trade Center, které je zároveň i nejvyšší budovou na západní polokouli. Tenhle mrakodrap měří 541 metrů. Některý americký média tuhletu událost přenášeli non-stop. A nejdelší zpravodajství z tohohle teroristického útoku bylo 93 hodin v kuse, což se zařadilo mezi nejdelší zpravodajskou relaci na světě. Během téhle doby nebyly vysílané například ani žádné reklamy, seriály nebo pořady. V průběhu těchto útoků a hnedka po nich, tak během 9 hodin bylo evakuováno 500 000 lidí jenom z Manhattanu. Jednalo se tak o největší námořní evakuaci na světě. Pro porovnání, při evakuaci v Dunkirku bylo evakuováno zhruba 340 000 lidí. Tahle tragédie byla tak obrovská, že například hasiči hasili požáry z tohoto místa ještě 3 měsíce potom, co se budovy zhroutily. I když se tahle událost stala 11. září, tak poslední oheň uhasl až 19. prosince. Když vezmeme útoky i na Pentagon a oběti z letu číslo 93, tak celkem bylo zraněno 6 000 lidí, zemřelo 3 000 lidí a z toho bylo 400 hasičů a policistů. Každopádně nejednalo se o první teroristický útok na tuhletu budovu. Ten byl provedený už v roce 1993 bombou a zemřelo při něm 6 lidí. I když zemřelo 3000 lidí, je to obrovský číslo, tak každý den v těch budovách pracovalo 50 000 lidí. Všechny sutiny z dvojčat se uklízely 9 měsíců. Úklidové práce byly tak dlouhé, protože tam bylo 1,8 milionu tun trosek. 200 000 tun oceli, který tam zbyly po těch dvou spadlých budovách, tak se přebudovaly na památník téhleté události, které je v New Yorku dodnes. Dnešnímu dní bylo identifikováno pouze 60% lidí, kteří při téhleté tragické události zemřeli. Jak už jsem tady zmiňoval, tak 11. září neznamená pouze pád dvojčat, ale například i let číslo 93. Teroristi z Al-Kaidy se totiž zmocnili i tohodle letadla a když pasažéři slyšeli, co se stalo ve Světovém obchodním centru, tak se rozhodli, že proti těm teroristům budou bojovat. Téměř se jim to povedlo a když teroristi věděli, že tuhletu akci už nevyhrajou, tak s letadlem namířili do pole v Pensylvánii. Jednalo se o první moment v americké historii, kdy v tenhle ten den byly uzemněny všechny lety. Na obloze nad Spojenýma státama nelítalo žádný letadlo. To způsobilo taky takový zajímavý klimatický jev, protože ty kondenzační čáry, které vznikají po letadlech, tak odrážejí sluneční paprsky. A jelikož tady žádný nebyly, tak každý den se zvedala teplota o 1 stupeň. Přestože videa o útoku na Světový obchodní centrum byly k dispozici i hned, tak například videa z útoku na Pentagon se dostaly na světlo světa až v roce 2006. Když se tyhle ty budovy zřítily, tak ze sutin bylo zachráněno pouze 18 lidí. Tyhle ty útoky neovlivnily jenom lidi, kteří byli v budově, ale lidi, kteří byli i v jejím okolí. Protože prach, který se uvolnil při pádu dvojčat, tak způsobil spoustě lidem dýchací problémy, který si životem nesou až dodnes. V roce 2019 prošel americkým senátem zákon, že vyplácení finančních prostředků obětem 11. září bude až do jejich smrti. Nikdy v tomhle fondu nedojdou
peníze. Když se tyhle ty události staly, tak tehdejší americký prezident George W. Bush byl zrovna na návštěvě na Floridě v jedné škole, kde školákům předčítal pohádku. Úplně všechny náklady spojený s touhletou událostí vyšly Ameriku na 80 bilionů korun. Kdybychom to převedli například na rozpočet České republiky, tak z těchto peněz by vyžila Česká republika 56 let. Došlo taky k zajímavé události, a to byl společný nepřítel, terorismus. Většina států na světě se tak semkla při boji proti němu. Například tohleto v té době prohloubilo i vzájemné vztahy ruského prezidenta Vladimíra Putina a Ameriky. Tyhle ty útoky měly taky negativní dopad třeba na kulturní scénu. Hodně filmů nebo seriálů se muselo předělat. Bylo jich 45, a to například z důvodu, že se tam objevovalo světový obchodní centrum nebo letecký katastrofy, kde letadla narážely do mrakodrapů. Například první díl 8. série nejpopulárnějšího amerického seriálu Přátelé se musel přetočit, protože tam Chandler vtipkoval o leteckých katastrofách. Zároveň se třeba v Americe úplně zakázal jeden díl seriálu Pokémon, protože tam právě pár Pokémonů útočí na mrakodrapy. Týhle z té události se přihlásila teroristická skupina Al-Qaida v čele s Usámou bin Ládinem. Toho 2. května 2011 zabili speciální americké jednotky SEALs. Tak jo, já doufám, že jste se o téhle události třeba dozvěděli něco nového. Pokud někdy pojedete do Spojených států a třeba i do New Yorku, určitě se stavte k památníkům téhle události na Ground Zero. Co jsem slyšel lidi, kteří tam byli, tak je to hodně velký emocionální zážitek. Tady se každopádně můžete podívat na další videjka. Příště se uvidíme u něčeho dalšího. Ahoj.